Jo, já jsem gotový, ať ty to došlo videa z World of Tanks, akorát to stát 485 M. Tier 6 sovětským středním tankem, který jste mohli získat docela dost snadno o prázdninách, za předpoklad, že jste v té době, kdy se ten tank, ten maraton na ten tank byl a že jste byli připravení hrát na počítači a ty mise dělat. Protože ty mise opravdu těžké nebyly. Ten tank získal opravdu hodně lidí. Na rozdíl třeba od japonského Tigra, který se dal získat těsně potom, a toho jsem alespoň na evropském serveru mnoho neviděl. Jo, já jsem tam to byl spíš asi opravdu mise pro ty lepší hráče, pro které to bylo super snadné. Já nevím, já jsem to získal asi za týden a to jenom kvůli tomu, že mi po 2 dnech vypršel první účet, bych to měl furt, tak to mám tak po 3 dnech. Protože tam ještě vám strašně moc pomáhalo, když jste měli aktivované ty zálohy na zkušenosti, které jste do toho také počítali. Protože jste museli získat nějaké zkušenosti, prostě když jste byli mezi nejlepšími hráči, já myslím, že ty poslední jste museli být úplně nejlepší. A to právě pro ty lepší hráči nebyl vůbec problém, já jsem hodně často mezi nejlepšími třema a i mezi nejlepším jedním, takže to pro mě opravdu problém nebyl, a spousta hráčů to vedení asi nezvládá, protože jich opravdu těch japonských tigrů tolik nevidím. Já jsem se nekoukal na nějaký statistiky, jako jestli tam byl nějaký velký nárůst těch tigrů nebo něco, ale jako vzhledem k tomu, že ty 385 naprosto zaplavily matchmaking, a u toho Tigra se to vůbec nestalo, tak si myslím, že právě jich tolik lidí to nezískalo, ten tank. Jo, já jsem právě tenhle stroj kvůli tomu, až to nechtěl hrát v té době, protože když to byl zaplaný, byl ten tank všude, tak to bylo hrozný. Jo, to týr 6 se mi vůbec jako nechtěl hrát, to se mi vůbec nelíbilo, že bylo tolik strašně moc těch tanků toho samého týru. Navíc tenhle tank má takovou, má dost velký pancíř ze předu a nějaký zóny, kde může opravdu hodně odrážet. Zaprvé, no vlastně jenom tady tu zónu, kde je tady, máte tady ten, co to je, prostě kryt řidiče, okýnko pro řidiče, dvírka, a přes ty tam máte, to není weak spot, jak byste očekávali, naopak to není slabý místo, to je silný místo a je tam opravdu hodně silný pancíř, tam můžete odrážet i vyšší týry. Až to tam náhodně trefíte, tak opravdu můžete mít problém ten tank probít a i do jiného míst na předku, jo. Takže i z toho důvodu jsem jako moc nechtěl hrát ty týry, protože hrát týry 6, tam se pálit bombonky na, týry, na tanky samého týru, který nejsi zdí 50, to opravdu jako ne, díky. To mi trošku připomínalo typa 50 v době, kdy byl na vrcholu slávy, ale tam jsem po těmu bombonky nepálil, no ale prostě nechtěl jsem mi to dělat. Jo, takže jsem to moc nehrál, ale teďka jsem trošičku začal, ale moc jsem se s tím o ten tank nestaral. Jo, je to hodně jako normální 85. Rozdíl je v tom, že máte pomalejší akceleraci a vidíte, že maximálka je velice dobrá, možná dokonce i lepší než u 85. Vím, že je lepší než u T43, tam má jenom 50 nějakou tu maximálku. A co je další věc, že ten tank má lepší dílo. O trošičku rychleji míří, a to myslím, že jako moc poznat nebude. Ale co pozná bude, je rozhodně rychlejší nabíjení. Ten tak má o hodně rychlejší nabíjení než normální 85 i než Rudy. A myslím, že dokonce je rychlejší nabíjení než T43, která je o týr výše, což je pro mě hloupé. A v tom výsledku ta 43, když třeba jdete z kopce, tak nejenom, že vás ani nepředjede, a ani, ani vás nepřestřílí, ale je to takový jako trošku nešikovný. Si myslím, že tady to trošku Wargaming maličko přepálil tu plavnost, už je to. Že by stačilo úplně, kdyby to mělo stejný nabíjení jako 85, možná je trošičku horší, protože už máte ten pancíř navíc. Nejste o moc pomalejší, tak to si myslím, že by úplně stačilo, ještě když trošičku rychleji smíříte. Tohle to podle mě Wargaming trošičku nevychytal, ale tak to už je. Jako je to určitě lepší než nějaký ty Terrier 8 prémiový tanky, ale myslím, že taky nemusel to trošičku až tolik zlepšovat. Protože ten tank předtím byl úplně katastrofální, že zlepšil gaming. On totiž měl dělo, ne tady to topový z těch 485, ale to základní, nějaký to má, co má těch 126 metrů průbojnosti, což prostě nebyl vůbec adekvátní, byl úplně strašný to dělo. A Wargaming to dlouho odmítal buffnout s tím, že to mě prostě dobrý hráči, tak mají prostě pokažní statistiky a o, my to nezlepšíme. Pak to zlepšuje také moc, no, nevím. Je to na Wargamingu, ale ta palebná síla je fakt výborná, a pancíř je taky fakt dobrý, kolik odrážím víc než některý těžký tanky svého týru, protože hlavně těžký tanky na svém týru, kromě jojo, nemají moc velký pancíř většinou, jo. I třeba taková T150, která je jedna z těch chují po pancéřích, tak furt jako zepředu nemá nic moc pancíř. Ja, takže on ten tank jako je na svém týru opravdu hodně opancéřovaný, opravdu dost. Mimochodem, teďka se mě docela lidi ptali, co mi říkám na ty nové HD mapy, jo. Já jsem to nehrál, neskoušel, takže jako nemůžu úplně až tolik, ale vypadá to pěkně, to bych asi k tomu řekl. Tam je problém, že Wargaming těch map má zatím ne tolik. A podle Quicky Babyho, který říkal ve svém videu, že jim jedna mapa, když ji udělají, trvá udělat asi 2 měsíce, jo, což je dlouho. Já se vůbec nedivím, protože to je strašně náročná věc. Jo, ono to, že dělají ty HD mapy, tak hlavně to naznačuje, že ačkoliv
prostě něco dělali ty poslední rok, což to vůbec naznačovalo, takže se pokouší, aby ta hra se udržela, aby prostě ještě žila dlouho, a že se na ní nepokouší jenom vysát a pápa na zdar. Což bych se nedělal, kdyby to prostě jenom takhle se pokoušeli vysát, protože přece ta hra už na trhu 7 let, jo, takže bych jim to vůbec za zlé neměl, ale tady ty HD mapy naznačují něco jiného. Jinak ono je trošku problém s tím, že jak jim to dlouho trvá, že jich teďka ještě nemají tolik, tak kdyby chtěli dát všechny mapy do hry najednou, tak to bude teda opravdu hodně dlouho, až se jich dočkáme. Jo, klidně rok, možná i déle, můžeme nastat nějaký technický problémy, jo, kdo ví, jo, takže to by bylo trvalo opravdu dlouho. Tak jak to vyřešit? Já jsem slyšel, že Wargaming jako má problém, že to nejde úplně udělat, že by šli dát HD mapy a ne normální mapy k sobě, že by byly prostě půlka map HD, to prý nejde. Tak jak to udělat? No, tady je Wargaming si trošičku střelil do nohy s tím, že by třeba mohl teoreticky udělat to tak, že udělá jenom pár map, já nevím, třeba 20 map, že by vydal, a ty ostatní by potom v každý další patchi přidával a vlastně nějakou chvíli to vydržel. Stejně většinou je potřeba spíš více kvalitních map, než spousta špatných, obyvodku je strašně moc map, velký nadbytek, co si budeme povídat, hráči to vůbec nezvládají hrát. Neumí se to naučit ani po jaký době, i prostě i dobrý hráči kolikrát, třeba zmiňují Quickie Baby, nechci jako nic moc říkat, ale třeba útok v obranu přes 2 roky hrál úplně špatně, až to 2 roky mi trvalo, než zjistil, jak se to vlastně hraje, a to je prostě hráč, který je kalibru o hodně lepšího než 99% normálních hráčů, jo, takže prostě hráči s tím mají problémy se naučit těch mapy ve hře moc, jo, takže by to nebylo vůbec špatný, jo, takhle si dát jakoby na chvíli odpočinek od těch map. Problém je, že tady se pár Wargaming střel do nohy, že by byl asi ty nejhorší možný mapy, co to jde. A ty předělal do HD jako první. Tady to opatství, Horský průsmyk, Himmelsdorf, jo, já nevím, co ještě předělal, ale prostě tady ty špatný mapy, jako předělal tam nějaký dobrý, jo, předělal tam Step, předělal, nebo relativně dobrý, předělal tam Step, předělal tam, co tam předělal. Myslím, že Útesy předělal nějaký, jako Útesy taky jako nejsou nic moc popravdě. A nevím, jak to bude v tom předělaným, jo, ale prostě tady ty mapy jako Horský průsmyk, to jsou vyloženě mapy, který bych takhle do HD ani vůbec nedělal, jo, prostě odstranil úplně, nebo bych je právě dal až úplně nakonec, jo, ty by téměř nikomu nechyběly. Jo, a když on je udělal jako první, tak je to takový nešťastný, protože kdyby Wargaming vydal, já nevím, 15-20 map, a prostě 4 z nich by byly typu Horský průsmyk, tak to by mě fakt jako rád nebavilo, ta hra. Takže tady z toho Wargaming trošičku nevychytal a jsem zvědavý, jak to oni vyřeší s tím HD mapama. Jestli budeme nečekat prostě rok, nebo jestli to nějak vydají dřív a necelý, nebo jestli to nějak zvládnou prostě najmou 3x tolik lidí a zvládnout nějak udělat, nevím, jo. Opravdu nevím. Takže to by bylo 6 z tohoto videa. Viděli jste, že i v 8. zápase ten tank dokáže se nějak jako s tou svojí plavnou sílu opravdu něco udělat. Ta palebná síla fakt jako není vůbec, není vůbec špatná, to by bylo hodně, je hodně dobrá palebná síla, jako poškodní zamrtu je neskutečný na tom tanku, fakt, jo, myslím, že Wargaming opravdu trošičku přepálil ten tank, když ho zlepšoval, ale tak, nevím si, že vyloženě lepší 85, protože ta rychlost větší 85 je trošičku znát, ale no, myslím, že že to bylo zbytečný, ale tak, když ho můžou získat ten tank skoro všichni, tak asi je to v pohodě, že. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.